3,5. V tomto okamžiku byl závěrečný sedmý dosah dnešního programu ceny vlášky Benešov Handicap 5. kategorie. Na 1600 metrů odstartován rival po startu jde do čela do stihu, za ním na druhé pozici na bariéře Anne Horvath. Teď je tam také Bouřka, která se dostává dopředu a rovněž Many Reasons. Nakonec tedy rival Bouřka a Many Reasons na prvních třech pozicích, za nimi čtvrtá Jesienka, pátý na bariéře Anne Hor. Šestá následuje Dudley, dále ve středu pole sedmý El Put, za ním je to potom Hudson Hornet a v zadní části pole jsou pak za ním Vema a pole uzavírající Winner Stars, před ním ještě Wolverine. Aktéři už míří nakonec protilehlé roviny a v čele dostihu je v této chvíli Nuteki, která tam byla schována z vnějšího boxu číslo 12 na protilehlé rovině, ale posunul ji jockey Aaron Florian přes všechny soupeře a při nabíhání do oblouku do cílové roviny se Nuteki dostala na špici. Za ní pak na druhé pozici následuje rival, dále je tam průběžně třetí Many Reasons, koně budou točit do cílové roviny, na čtvrté pozici je tam Anne Hor. Aktéři ve finiši posledních 600 metrů dnešního závěrečného sedmého dostihu ceny vidlášky Benešov. V čele dostihu Nuteki, teď opět rival a na vnější straně Anne Hor, spolu s ním Many Reasons, mezi nimi ještě El Put, u bariéry také Bouřka, hodně se to vyrovnává, rovněž se tam snaží posunout vnějškem Hudson Hornet s Jiřím Chaloupkou. Posledních 200 metrů do cíle Hudson Hornet na vnější straně dráhy stále získává půdu pod náma, teď bojuje s Anne Horem, u bariéry pak ještě dvojce Wolverine a rival posledních 50 metrů do cíle, stále není nic rozhodnuto, teď je tu ale Wolverine s finishem a vítězí. Wolverine první, na druhém místě rival, třetí potom Hudson Hornet, čtvrtý Anne Hor a pátý El Put. To by měl být doběh na prvních pěti místech dnešního závěrečného sedmého dostihu ceny Midlářky Benešov. Zatím neoficiálně tady v tomto dostihu zvítězil kůň číslo 2 Wolverine v sedle s jockeykou Jiřinou Andrésovou. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli sedmého dostihu. První místo číslo 2 Wolverine, druhé místo číslo 5 rival, třetí místo číslo 11 Hudson Hornet, čtvrté místo číslo 1 Anne Hor a páté místo číslo 4 El Put.